Já vás tady vítám u nového vlogu. Se mnou je tady Planet. Čau lidi. Tak a tenhle vlog je druhý. Ten předchozí se jmenoval Začínám. No, ten můj taky, no. První vlog se jmenoval. Aha, ani nevím, vole. No, ty jsi ho viděl, ne? Opět. Já vím, já jsem se na to koukal, ale zapomněl jsem, že se jmenuje Začínám. Tak co, že jo. Pokud vás to zajímá, tak on dá do popisku videa můj odkaz. No, já dám jeho odkaz na channel. Dneska už se natočil Battlefield 3, ale možná spolu budeme točit Minecraft, ano, přesně tak. Dneska ještě. A já to mám přes noc uploadovat. Piknik, vole. Víš, co jsem včera mě stalo? Já jsem to takhle vzal. Šoba, takhle jsem to měl. Hodil jsem to na silnici a prej. Tam měla dodávka velká, ne? Taková Tatra, ne? A prej. Ty vole, to by byla prdel, kdyby to přejel, ne? Protože to tam už nic nebo to nešlo vymaškat. On to přejel, vole, já jsem to vzala a to tam bylo vymaškat, tak jsem to tam hnedka chlastal ve zemi a prej Bašič. Ty jsi ale prostě. No, Bašič, to je takový kámoš jeden. Sosin. No, přesně tak. A my teďka děláme takový hovaniny, že třeba utrhneme, vole, rampou z auta. No a podrž ten foťák, prosím tě. Ať to nespadne, bo jinak bych tě zabil. Dobrý. Hej! No prostě tady trčí rampou. A pak tě někoho zabije, jako skrytou čepel, že jo? No. Asasina. Přesně tak, vole. No tak, teďka jdeš dom teda, jo? Planete. No. Můj barák. Napíš! Můj brdel. Či to ve, mě zbrzla krev v ruce. S tím hejbat. Nice. Co je? No, takže tenhle vlog je takovej divnej a takže něco koukneme. Tam fakt někdo jde, ty vole. To je dobrý. Že dochází baterka. Tak. Takhle ti to máchal. Auto jede. Nejsem máchal, jsem Planet. Oj, to myslí. Auto jede. Takže, co to si já, jo? A tady už tady je ten Planet. Já si musím chladit ruce, aby mi to teda, musím si dát tam teplo, aby mi to nemrzlo to i tak. Tak mi tady, já už to asi ukončím. Ty máš foťák Nikon. To je vždycky reklama na Top Gear. Top Gear. Vždycky. Kupite si foťák Nikon. Vždycky ten, jak se jmenuje, La Manche, ne? Mac Drive nebo Kapitán Šnek prostě. Počkej, Jeremy. Podrž ten foťák. Jeremy Clarkson. Hodí to na mě. Počkej, až přijede to auto. Co je? Já jsem udělal chybu, já jsem na to dal prsty. Jen. Dejte ještě jednou. Mám mokrou prdeli jak mecký. Vždycky nejsou mokré, když jsou napuštěný. Jo.
Dejte mi odběr a děmu dejte like. Já jsem tady ukážu celé svoje krásy, já jsem tady byl s kapucou, jak debil. Takže já se s vámi loučím. Naschledanou a krásný večer vám přejí. Já, Planet a Dogin. Dogin. Ty vole, ty jsi zase měnil jméno. Tak zdárec.